Vítáme vás z hotelu Golf v Praze na Smíchově. Dnes vás nechám nahlédnout do tajů svého kuchařského umění. Tuňákové sašimi je mnoho let mé nejoblíbenější jak předkrmové, tak hlavní jídlo. Rozporcujte si maso sami, uvidíte tak jeho kvalitu. Na ukázku se vykrojuje ze zadní části čtvereček do nitra tuňáka, vytáhne se masový obdélník a vy máte možnost okusit kvalitu i barvu tuňáka. V tomto případě jsem použil kombinaci kousků tuňáka a lososa, doplněné pečenou tortilou s ořechy. Omáčka je ze sojového oleje, sojové majonézy a všeho, co k takovému asijskému skvostu patří. Wasabi, růžový zázvor a doplněk, sakura mix, druh bylinek a řeřicha. Je to cenově dost drahá záležitost. Vyplatí se vám koupit do restaurace úplně celého, třeba 50kilového tuňáka. V čerstvosti je síla a o tomto předkrmu to platí mnohokrát. Výběr čerstvého tuňáka je dost důležitý. Pro tuto příležitost jsem zvolil tuňáka sashimi. Dalším chodem je filé z mořského vlka, sea bass, s pečeným obdélníčkem z pohanky. K tomu pyré z petržele, bramborová mřížka a salát a wakame z mořských řas. Zvolil jsem lehkost, tak to mám rád. Na ryby nepoužívám skoro žádné koření. Čerstvá ryba to moc nechce. Jen malinko soli, trošku čerstvého tymiánu a málo másla bohatě stačí. Někdy dávám jen máslo, ať strávník ochutná 100% přírodu. Do křupava opečená kůže musí být samozřejmě zbavená šupin. Jako příloha placka z pohanky a k tomu petrželové pyré. Usmažený julién z čerstvé brambory, checkmate a mořské řasy. Tento salát jsem si velmi oblíbil. Přiznám se, že ho kupuji již dochucený. Zkušenosti z Asie mám dost, ale tohle je tak výborné, že nemám potřebu jej napodobovat. Je dokonalý. Sezamové semínko, mořské řasy, sladká chili omáčka, sezamový olej, prostě skvost. Vybíráme maso na další chod. Podáváme hovězí pupek s domácí bramborovou plackou, máslovou zeleninou a omáčkou s hráškem. Zvolil jsem hovězí pupek, dnes hodně populární v jídelníčku jako flák masa. A cena?
jako z pohádky oproti hovězí svíčkové. Šťavnaté, křehké. Přílohu jsem zvolil decentně uvařenou kořenovou zeleninu s chřestem, což je dnešní trend. Je to hlavně zdravé a jednoduché. Uvařená zelenina v jakémkoliv tvaru, vhozená na pánev s olivovým olejem a kostkou másla, lehce soli, bílého pepře a trochu pokrájených petrželových lístků. Udělá vše za vás. Někdy dělám takto upravenou mrkev s javorovým syrupem. Na pánvi zavoní a mrkev vytvoří svítící oranžovou barvu. Pro bramborovou placku je důležitý výběr brambor. Krásná česká brambora je nade vše. Ušťoucháme brambory tak, aby byly vidět a cítit kousky brambor. Domácí výrobek je pro mě důležitý. Už pro můj tým kuchařů, aby vnímali chutě potravin. Zjednodušovat si práci tím, že vše zakoupím v podobě polotovaru a mám vařeno, je pro mě strašné. Ušťouchané brambory a kostičky slaniny, přeceděný přebytečný odpečený tuk, trochu pylinek, žloutek, solamil a strouhanka na spojení, sůl a čerstvý hrášek, máslo a smetana na zjemnění. A dezert, to je taková krásná a příjemná tečka za tím vším. Několik let jsem měl sen udělat před hostem dezert, aby na vlastní oči viděl, co vše cukrář umí vytvořit. Už teď vím, že příště zvolím jiný podklad. Zrcadlo je tak trochu pro ošálení hosta na rautech. S odrazem se vše zdvojnásobuje, ale tady mě to zklamalo, nevystihlo to detail. Malinová redukce a sladká pomerančová omáčka s orientálním nádechem. Tiramisu, tvarohový tymbálek s borůvkovým želé a jahodový sorbet zabalený s pomocí cukrářského zapalovače do karamelové placičky. Trochu poházet čerstvé jahody a borůvky a dezert je hotov. Dobrou chuť vám v hotelu Golf přeje šéfkuchař Zdeněk Blecha.